Dobrý den, dámy a pánové, mé jméno je Sterak Dre, já vás vítám u pondělní 3 minutovky, kterou vám přináší server Sofi.cz. Přinášíme do 3 minutovky inovaci. Nyní poběží v pozadí náhodná hra, v tomto případě je to Team Fortress 2. Rozhodně nezapomeňte napsat komentář, co si myslíte o této novince. Máme čerstvě nový týden a náš celý tým má za sebou první poradu. Na této poradě jsme vyřešili spoustu věcí, které nás čekají, které se staly nebo které by se mohly stát. Jak jste si za poslední dobu mohli všimnout, Sofi.cz má v tento moment 3 hlavní komentátory. Jsou to Martin, Asasire Toyotomi a já, Sterak. Abychom vytvořili jakýsi ucelený přehled, kdy můžete čekat jednotlivá videa od jednotlivých tvůrců, vytvořili jsme jakýsi kalendář. Protože Martin i Toyotomi mají svůj vlastní kanál, budou tvořit 2 videa za týden, tudíž Toyotomi bude publikovat videa ve středu a v sobotu a Martin si vzal pátek a neděli. Mě tím zbyly dny pondělí až pátek, takže středa a pátek budou jeden den 3 videa. 3 minutovka, moje video a video je Toyotomiho nebo Martina. Dále jsme si pro vás připravili nový pořad, který však budeme teprve testovat, však bohužel není jisté, kdy a jestli vůbec ho vpustíme na veřejnost. Novince se podíváme na prosperující EVE Online. Tato hra už byla v 3 minutovkách zmiňována nesčetněkrát. Nyní však celkové výdělky za hru překročily hranici 300 milionů dolarů, což je neskutečná suma peněz. Tato hra na rozdíl od ostatních MMO prosperuje. Většina lidí, včetně mě, si myslí, že čas měsíčních poplatků pomalu odchází a nastupuje zcela nový model. EVE Online je to však rázným opakem. Aktivní komunita, která se pohybuje okolo 400 000 jedinců, dokazuje opak. V čem je ale EVE Online tolik jiné? Tato hra není nic jako World of Warcraft či podobné klony. Tato hra je z většiny pod taktovkou hráčů a tím se stává celý svět velice interaktivní a poskytuje nové zážitky každou chvíli. Vy jste na začátku malá loďka a postupně se zlepšujete jak svou loď, tak své schopnosti. Obrovské federace dobývají hvězdné soustavy pro prestiž nebo pro suroviny a z malé společnosti se rázem může stát obrovský nepřítel kontrolující velkou část galaxie. Navíc do této hry přibude novinka, která se mi osobně velice líbí. Jedná se o propojení platform. Už jsme zde o tom také mluvili, avšak opakování je matka moudrosti. Hráč na počítači si bude moci najmout žoldáka, vozidla a speciální bojové jednotky při bitvě o nějakou strategickou lokaci. Žoldák však nebude obyčejný počítač, bude to hráč na PS3 a tím hra dostane neskutečný kopanec a pojede velmi nahoru. Tato hra na PS3 se jmenuje Dust 514 a já gratuluju vývojářům za tak brilantní nápad. V poslední novince se podíváme na zajímavou reklamní distribuci hry Mass Effect 3. Jedná se opět sond, které byly shozeny na zem z obrovské výšky a proto ten název. Vzneslo je letadlo a spustil balíček hry Mass Effect 3 Space Edition. Tento balíček jednak obsahuje speciální bonusy, avšak také dřívější přístup do hry, což může být pro některé velmi cená záležitost. 3 z 5 balíčků už byly nalezeny na oficiálních stránkách, můžete sledovat lokaci, kde se balíčky nacházejí a pokud máte spoustu času a chuť si udělat výlet do Las Vegas a hledat sondu, doporučuji navštívit oficiální stránky hry Mass Effect 3, dámy a pánové. Pokud se toto video líbilo, určitě ho nezapomeňte lajknout. Pokud máte zájem o další 3 minutovky, rozhodně nás nezapomeňte odebírat, nebo se podívat na náš YouTube kanál, Facebook či fórum, protože my budeme velmi rádi za každou návštěvu.